Čau, jsem Martin. Čau, já jsem Štěpán. Čau, já jsem Ondra. Kluci, takže vy dneska jste hráli zápas spolu, nebo celou přípravu teď hrajete spolu v jednom týmu. Jaký to je hrát takhle všichni bráchové v jednom týmu? Tak už je to dobrá zkušenost a doufám, že se nám podaří sehrát i mistrovský zápas a nejenom také přípravný. Toužili jste vždycky potom hrát spolu v jednom týmu? Ne, samozřejmě jsme toužili jsme hrát spolu v jednom týmu. Tak v Norce jsme to zkusili poprvé. Tam jsme hráli dokonce v jedné lajně, hráli jsme dokonce góla, tak jsme byli trošku hvězdy. Ale tady je to super, spolu trénujeme. Jezdíme spolu na každý trénink, takže jsme určitě spolu a to teďka lepší. Hráli jste někdy spolu vůbec v jednom útoku všichni tři? Jak řekl tady Štěpán, jenom v juniorce, jinak vůbec, jinak jsme spolu vlastně nehráli a teď se nám to vlastně stalo zase, jsme v Fáčku teďkon, tady vlastně je to po druhý, co vlastně jsme spolu hráli teďkon a je to zážitek, no, je to něco jiného zase. Jaký je na vás nejstarší brácha, nemlátí vás, nedělá si větší nároky, že je starší? Ne, vůbec nemlátí, ale zkouší se nám radit a nemlátí, no. Spíš já jsem mlácenej. Vždycky, když jdem někam na to na trénink, tak jsem vždycky mlácený. Byli jste fandit bráchovi vždycky v zápase, protože hrál už za Ačko jako první? Určitě byli jsme fandit. Tak jo, takže kolik bylo bláhů v ledišti dneska? Dva, mama a táta. Kdo vám nejvíc fandí v rodině? Tak asi rodiče, plus prarodiče, ty jezdí vlastně. No, asi skoro všechny zápasy, když jedou s rodičema. Takže asi prarodiče a rodiče nejvíc, no. Co ty by si brásknul na tvý dva bráchy, nějakou pikantnost z domova? Oni žádný pikantnosti nejsou. My se vidíme vlastně jenom večer, protože jakmile začíná sezóna, tak já jsem ve škole tady, že jo. Takže já se vstávám brzo ráno a vracím se až večer, protože trénujeme přes den a mám školu tady, že jo. Takže se já nevím, no. Večer se vidíme u večeře, zasmějeme se, zanadáváme si a to je asi všechno, no. Kdyby si měl říct na dva tvý bráchy jednu dobrou a jednu špatnou vlastnost, který by to byly? Abych věděl, no, tak tenhle ten Ondra je líný, jako hodně línej, co by jako opravdu sloužíme, teda oba dva. A jeho dobrá vlastnost je, že je vyšší než já, takže si nemůžu moc dovolovat. A Martin je, dobrá vlastnost je, že je dochvilnej všude a jeho špatná vlastnost je, že nám bere furt auto, takže jezdíme domů s někým, kdo se namane. A ty? A nevím, bylo tady asi všechno řečeno, no, jako dobrá vlastnost, no, Štěpán se k nám chová jako k mladším, takže vlastně nám pomáhá ve všem, no a Martin, jeho dobrá vlastnost, nekašle na školu, no, tak to je jeho dobrá vlastnost, no. A možná mě ještě napadá teda jedno takovýhle kolečko, kdo je nejlepší ve škole a kdo je nejlepší na ledě? Na ledě samozřejmě já a ve škole já jsem asi jeden z nejhorších, no, dá se říct. A podle tebe? Tak my ve škole jsem nejlepší já a na ledě jsme všichni tři úplně stejný. Nedá se říct, že je lepší. Jsem nejlepší já, protože jsem jako něj dostudoval aspoň maturitu. Dobře, tak jo, díky kluci.